Pan Ivan Olšan je jednatelem společnosti Agrio. Pane Olšane, můžete nám blíže představit vaši firmu? Vy nejste jenom český výrobce, ale také regionální výrobce. Ano, naše firma sídlí v Křemži u Českého Krumlova, vyrábíme polní postřikovače. Naše firma je 21 let už na trhu a vlastně celou dobu se zabýváme pouze výrobou postřikovačů. Celou dobu, jaká je to doba, jaká je historie vaší firmy? No, založili jsme ji v roce 1993 s kolegy, já jsem původním povoláním agronom, takže znám, jak by měl postřikovač fungovat na poli, no a postupně jsme se dostali k tomu, že jsme stroje začali vyrábět a nyní je nabízíme. Co všechno vyrábíte? Vyrábíme návěsné postřikovače, vyrábíme samojízdné postřikovače a postřikovače nástavové, které se dávají na nákladní automobily, případně na podvozky. Kdo všechno jsou vaši zákazníci? Naši zákazníci jsou hlavně velké zemědělské podniky, ale také soukromníci. Od 100 hektarů už máme mezi nimi naše zákazníky, kteří mají některý náš typ postřikovače. Vy jste český výrobce, kam všude do zahraničí vyvážíte své výrobky? Naším největším trhem je německý trh, tam máme největší zákazníky, nejnáročnější, ale také hodně vyvážíme do Polska. V současné době otevíráme nové trhy ve Švédsku, v Litvě, v Bulharsku, Rumunsku. Myslím, 13 strojů máme v Kazachstánu, takže rozšiřuje se postupně naše klientela. Ano. A jak to vypadá na Slovensku? Na Slovensku nyní začínáme, dá se říct, od nuly. Zakládáme tam v současnosti dceřinou firmu, pobočku a budeme tam chtět také prorazit výrazněji. Pane Olšane, co všechno plánujete nebo připravujete do blízké a nejenom blízké budoucnosti? Připravujeme se na výstavu Agritechnika, která bude za rok v Hanoveru. V Německu je největší výstava celosvětová této zemědělské techniky. No a připravujeme nový samochod s vysokou světlou výškou, který nám zatím chyběl v nabídce a to by měl být opravdu bombonek v té naší paletě. Pokud bychom se chtěli dozvědět o vaší společnosti něco více, kde můžeme nalézt informace? Jednak na naší webové stránce www.agrio.cz, ale také máme sítě regionálních prodejců po celé republice, takže určitě na našich stránkách se zákazníci dozvědí, kde u nich přímo v oblasti je některý z našich prodejců. Pane Olšane, já vám děkuji za rozhovor a přeji co nejvíce prodaných výrobků v co nejvíce zemích světa. Díky. Děkuji moc.